OK, takže ahoj, já jsem Ondrej a jak vidíte, tak ano, hru tu Playground Day. Ptáte se proč? My se vám to ukážu. Je úplně výborný trik, který možná pár lidí zná, ale i tak ho třeba pár lidí nezná. A vážně je epický. Pojďte, k čemu ten trik bude. Tento trik bude k lepšímu pikování lidí, se sniperkama a tak dále. Pak se vážně využije. Jak samozřejmě jsem říkal, ať to už pár lidí zná, takže prosím, na komentáře typu, Ondrej tohle už znám, jo? Prostě pokud to znáte, tak prostě a to 4. Jinak samozřejmě bude za lajka odběr, bude to moc super. A jako ještě jednu challenge. Jestli bude u tohle videa do 1 hodiny 200 lajků, tak třeba ještě dneska večer za 2 hodinky pro nový video. Takže dej prosím like. Pěte k tomu triku. Je tady potřeba pouze sniperka nějaká, bursta a třeba EC4. A potom samozřejmě pár shooterů. Pěte, jak to udělat. Je prostě uděláme, prostě jako svoji base questkou, takovouhle. Třeba ještě vyšší klidně. A pak takhle udělat tady stěnu ze shooterů normálně. Teď pravdu nahoře udělat takový okýnko. Teď si říkáte, what the f, to je prostě okýnko, no a co? O to ale nejde. Tady o ty malinký dírky, tady si zdi. Tady jsou to moje průstřelný, jak tady snipou, tak třeba i burstou. Nějakým samozřejmě úhlu to je, jiným že jo, ta bursta, tak to je třeba tomu úhlu bursta. Průstřelná hezky. A tady mám dírama, funguje i pro házet C4. Jak vidíte, mám tady C4 v ruce. Pěkně si navířím pořádně úhel. Bum. A je to dole pro bug, kde ta C4 někde? Jo, vidíte to prostě. Další C4. Hodím takhle hezky. Další hodím hezky. A bum. Jak samozřejmě, tady té díry fakt plno. Tady dole díra hezky na prostřelení. Tady je potom další díra na prostřelení. Potom tady je díra hezky. Tady je další díra na prostřelení. A jo, mám to pouze jednu nevýhodu. Tady jsou peři, mezi těma dírama. Může být taky samozřejmě, jak vidíte. Bum, vystřelím. Tady jaká díra hezky, bum. Ale jakože prostě taká malá dírka, je prostě úplně impossible z nějaký dálky větší. To postřelit, jo. S tím jakože sklonem a tak dále. Taky já se video líbilo, tak budu potřebovat odběr, no super. A teď ta pápa a... Čus, no, příště.